Príjemné dobré ráno z nádherných Vysokých Tatier a ešte stále zamrznutého Štrbského plesa. A Kika, ja ťa zavedu jenom nedaleko odsud do Popradu, kde sa ideme podívať na jeden skutečne originálny rodinný penzión. Myslíš, že sa to neprepadne pod nami? Penzión sa nachádza v centre Popradu. Sme takou oázou pokoja. Sme rodinne založení a zameraní na rodiny s deťmi. Penzión má celkem 13 pokojů, téměř každý pokoj má svůj samostatný vchod jako tento. Tady vidíme hnedka ručníky v úpravě labutě, LCD televizor, tady vidíme takové umělecké zátiší. Standardní součástí každého pokoje je tato láhev sektu. Jak dlouho jste spolu? 4 roky budu tohle leto. Jste zasnubený? Ještě ne. Chystáš se? Možno. A keď se jakože možno bude chystat, čemu pověš? Si ano. Čo hovoríte na ubytovanie? Pekné, dobré, príjemné, personál pekný, šikovný. Pekný či šikovný? Šikovný. Pokoj mě velmi příjemně překvapil svým stylem, no a já za umělecký dojem dávám 4 hvězdičky z možných 5. Penzion nabízí pouze snídaně, a to právě tady v této místnosti přes zimu. No a já se podívám, co tady máme na výběr. Ja som vás sledovala istú chvíľu a z vás ide veľmi dobrá energia. Vy ste vždy tak pozitívne aj tým hosťom radili. Snažím sa. Ako to robíte? Kde čerpáte dobrú energiu? Všetko robím s láskou. Ty si Kuba, ahoj, ja som Kika. Ahoj, rada ťa spoznávam. A Kuba, a ty si odkiaľ? Z Turnova. Takže ty si z Čiech, tak ako Aleš, že? A rozumieš mi? Moc ne. Já jsem si včera vybíral večeři a nerozuměl jsem morčacie nebo něco takového. Morčacie prsia, hej? Tak, tak. Něco ale tam... prsia si rozumeli. No to jsem rozuměl, no. Ale... Na morčacie. Morčacie, no. A nedal jsem si to teda radši. V čom jsou jiní Slováci a Česi? Co si myslíte? Nevím, jste všichni hrozně příjemní jako Slováci. Mně přijde, že ti Češi jsou takový jako... Nic moc a vy jste všichni příjemní. S jedným robím, hej. Já myslím, že můžu zhodnotit, ten výběr je perfektní, praženice mi chutná. Co obzvlášť oceňuji, tak je výběr tohoto lesního ovoce na 3-hvězdičkový penzion. Já hodnotím jako 4 hvězdičky z možných 5. Penzion leží v samotném centru Popradu, tudíž největší atraktivitou lokality, kromě akvaparku, jsou samotné Vysoké Tatry. No a já hodnotím lokalitu jako 5 hvězdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Kika, veľmi originálny penzión za mňa jednoznačne prošiel. A vy, pokiaľ aspoň trochu môžete, tak nesete doma a choďte si užívať krásy slovenskej prírody. A dokud je ešte sníh. Krásne ráno. Krásne ráno. Myslíš, že ešte sníh? Sme to točili trošku skôr, ako to budeme vysielať.